Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme řešení zde zobrazeného příkladu pomocí TVNinovy věty. Hodnoty prvku jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je zjistit velikost a směr proudu protékajícího rezistorem R5. Pokud metodu neznáte, pak vám doporučuji se podívat na video, ve kterém je metoda podrobně vysvětlena. Odkaz na něj naleznete v popisu videa. Prvním krokem při výpočtu bude zjistit velikost vnitřního odporu náhradního zdroje napětí. Zajímá nás velikost proudu protékajícího rezistorem R5 a proto tento rezistor ve schématu nahrazujeme rozpojenými svorkami a zdroje napětí jeho vnitřním odporem. V této podobě ještě pořád není úplně zřejmé, jaký jsou rezistory zapojeny. Schéma můžeme pro názornost upravit do jiné podoby. Nyní už je zřejmé zapojení rezistorů, avšak pro přehlednost můžeme provést další úpravu. Provedeme ještě jednu úpravu, kde už o zapojení rezistorů nebude pochyb. V tuto chvíli jasně vidíme, že rezistory R1 a R2, stejně jako R3 a R4, jsou zapojeny paralelně. Dále jsou pak tyto paralelní kombinace zapojeny sériově. Nyní známe velikost vnitřního odporu náhradního zdroje napětí a potřebujeme ještě znát velikost napětí tohoto zdroje. Určíme jej tak, že ve schématu nahradíme rezistor R5 rozpojenými svorkami a vypočteme napětí mezi nimi. Jinými slovy, mezi ně zapojíme voltmetr. Námi hledané napětí UE určíme z rovnice smyčky S1. Vidíme, že v této smyčce figuruje námi hledané napětí UE a napětí na rezistorech R1 a R3. Větev obsahující rezistory R1 a R2 je stejně jako větev s rezistory R3 a R4 přímo připojena ke zdroji napětí U0 a napětí na jednotlivých rezistorech tedy můžeme určit pomocí napěťového děliče. Nyní, když známe velikosti těchto napětí, můžeme napsat rovnici smyčky S1. V tuto chvíli známe hodnoty vnitřního odporu zdroje RI i hodnotu napětí náhradního zdroje UE. Překreslíme tedy naše schéma do nové podoby pomocí těchto prvků. Proud IR5 vypočteme podle Ohmova zákona. V tomto videu jste viděli použití TVNinovy věty pro částečnou analýzu obvodu. V popisu videa naleznete odkaz na video, ve kterém je tato výpočetní metoda podrobně vysvětlena a zároveň odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.